To znamená, že nic překvapivého ve Velké nad Veličkou. Já doufám, když 5 hodin startujem, že okolo 8:30 už tady bude mít celé. Jak si běží jedno kolo ven, tak ne celé kolo. Asi tak, no. Asi tak. Tak, tak, ven. Jo. Ano? Oni ti řeknou ještě. Osmičku, tam za 30 minut už tady budou vítězí, to nám bude 25 až 30 minut. A on hodinu jdou, nejstarší účastníkem je asi 80 let. Zdravím ex-hejtmana, držím palce. Ahoj, ahoj, díky. Jsem rád, že si můžu zaběhnout osmičku a moc se na to těším. Těšíme se na výkon. Držím palce, vítězové. Pokolikáte? Já nevím, ale tak 12krát nevím. Kolikrát vyhrál? Taky nevím, už jsem se podívat do statistiky. Držím palce. Počasí pro tebe, že? Uvidíme. Já nevím, asi jo. Věto, po kolikáte, vítaj, bratře. Po kolikáte? No já jsem 50. Jednička. Pojďme na start, co to tam je, ten kličku? Ale tady nám jako... Tady nám jako pomíhá kličku, kde je ustavlený číslem, co to je. A ještě než nám daleko opustí stadion, tak si dovolím upozornit na ty poslední 3 růžové závodnice NSO Nesvím, paní učitelky ze Strážnice. A tak se vám dobře běží. Ještě na běžel ten 3 růžové závodníky, počítáme.